soccer, nei! Che c'è la zona? Che la zica di aver sotto carta? Io mi sento per amaro faccio che la zica sotto carta. E a me? Tutto mi ricordo. Bakırıp bir kılıf geçirdi. Peki. Sen de gol atma koyma koyma. Kuro! Oh, gelado Takže Ostrovaný první půlčas vyhrávali 3-1. 59. minuta, kope Aniska, přijámi kop. Nevíme, co to bude, ani to. Náš bránkař záchytí. Oliver Kahn. Uvidíme, no jak to dopadne. 3-1 vyhráváme, 60. minuta se začíná, 61. minuta. Přijámi kop Aniska. Výborně! To nevím, co to bude ještě ohrozené. Ještě máme ohrozené a už dobře. Máme proti útok. Viděli Jovanové.